My jsme Srbecký spolek Straník a momentálně se nacházíme v části Ostašovice. Ale spolek, který má 1280 hektarů, tak se skládá ze tří obcí jako takový. To znamená Ostašovice, Straník a Bludovice. Takže náš revír je od Hyklových vil, Poskálky, Peckovská hůrka, hřebeny, kolem dokol až tady pod Vojenský les, kde sousedíme s Jasenici a s Vojenskýma lesama. A z levé strany, z východu, sousedíme s Oslavicema. Zelíčko, ješ. Je tam špek v tom zeli? Jasně, 4 kg. Je všechno. Den obce, to je takový svátek pro nás i pro myslivce, protože ta spolupráce s obecním úřadem je na vysoké úrovni. Takže přijdou chlapi pomoci ze Straníku i z Bludovic a to gro je tady od nás z Ostašovic. A když jsou akce v Bludovici, ve Straníku, zúčastňujete se jich? Také se jich zúčastňujeme, ale už to není takové, že jak jsem řekl na začátku, že je to víceméně gro těch členů, kteří jsou z Bludovic, ze Straníku anebo z Ostašovic. Ale tady v Ostašovicích se setkáváte všichni? Tady v Ostašovicích se obyčejně sejdeme, ať je to z toho úseku, nebo z Bludovic, nebo ze Straníku, tak i z Ostašovic. A i takové myčky tady mají. Všechno hygiena zachovaná, po všech stránkách. Super. To je fakt, se to povedlo, Zuzka. Jo, šikovná. Jo. Šikovná, udělal to výborně. Nás je v současné době 22 členů a další členové se nám hlásí, to znamená mají takzvanou čekatelskou lhůtu na dobu 2 let. Čekačka. Čekačka, ano, protože ne všichni myslivci, kteří, ne myslivci, to nejsou myslivci, to jsou jenom občané, kteří složí zkoušku z myslivosti, ale teprve až svým vývojem se s ním stávají myslivci. Ten základ je, že musí složit zkoušku o první lovecký lístek. Ten prostor, ty oblasti máte rozdělení? Každý třeba myslivec má tu část, nebo? Tak, mají svoje takzvané úseky a o ten se musí celý rok starat. To znamená, má svoje krmeliště, slanisko, ale jsou i společné akce, protože jsme jako jeden kolektiv, byť jsme 3 úseky, jak už jsem jmenoval těch obcí, tak na těch společných akcích se podílíme všichni. Ale samozřejmě, kde je gro nějaké práce v té části, tak obyčejně to je na těch členech z toho úseku, třeba ze Straníku, anebo z Bludovic, anebo z Ostašovic, tak den obce. Ale záleží to vždycky na takové, dneska ti mladí chlapi jsou, ale samozřejmě jsou svátky, pátky a zaměstnání a tak dál, tak je tyto chlapi nám to odrazuje. Ale dnešního dne jsme tady. Chybí nám 2 z Ostašovic, jako jiné jsme tady v plné síle, by se dalo říct takto. Největší pochoutka, pánové, z divočáka je hřbet a kýta na šípkové omáčce. K tomu pajfalský knedlík, vařený ovšem v ubrousku. Nejlepší je normálně s knedlíkem a se zelím. Uděláme to na šípkové omáčce. Se zelím! Jaká zvěř se nachází ve vaší, je to honitba? Ano, je to honitba, uznaná honitba, myslivecký spolek Straník, jak už jsem říkal, a v naší honitbě máme krásnou honitbu, to musím prvé radě podotknout, pestrou honitbu, ale bohužel ta zvěř, která tady kdysi byla a žila a ji lovila, tak už tady dneska pomalu ne. Vymizela, ona se úplně ztratila. To znamená, přijde nová? Nové druhy? Nové druhy nepřichází, protože současné podmínky některého hospodáření, ať je to lesnického nebo zemědělského, a potrhl bych nejvíc to zemědělské, protože chemie jako taková, která ničí veškeré, to není jenom zvěř, která si kdysi myslecky obhospodařovala a lovila, ale to jsou od těch prvotních mravenečků a až po ten vývoj, po ten řetězec. Vy mluvíte o kompletní přírodě. Kompletní jako takové fauně, která prostě v této přírodě kdysi byla, ale už z části vymizela. Koroptev, bažan zmizel jako takto. Máme jednu fotografii z roku 21, jeden kohout, bažanti slepící pod zásypem.
ale teď se píše rok 24 a neslyšeli jsme v toku bažanta letos. Já například jsem ho tady vůbec neslyšel. Takže i to vymizelo. Zajíci jsou, sporadicky se vyskytují, ale nelovíme je, tak nelovíme bažanty, to zkrátka, a zajíce taky ne. Takže je tady prioritní zvěř je srnčí a černá a potom zvěř vysoká jelení. Ta tady jelení nastalo, ta přechází, ale divočáci se tady už léta a léta drží v našich honitbách kolem, hlavně kolem Peckovské hůrky a kolem Čerťáku. Tam jsou stavy divočáků na velké úrovni, které samozřejmě taky působí škody. No a srnky vlastně přechopřívají ze Straníku, jak se jede do Budovic, tak tam je hodně, že, těch srnek? Tam máme stanovené kmenové stavy srnčí zvěře jako takové a z toho se potom vypočítává takzvaný lov té zvěře, ať je to u srnců, u srn i u srnčat. Takže takovýmto způsobem se hospodáři se zvěří srnčí, ta by měla být prioritní, ale prioritní to byla i ta zvěř drobná, ale bohužel ten způsob hospodaření té drobné zvěři vůbec dneska nepřispívá. A ta zvěř, která přichází úplně od něj, jako psigmy malovitý a takové ty jezevci a tady tyhle? Tak to jsou takzvané invazní druhy, jak se je nazval, psigmy malovitého, to ano, ty se tu vyskytují sporadicky, myslím, že letošního roku máme uloveného na Malé Straně v Budovicích. Nevím konkrétně, kdo teď ulovil, ale jeden psík mi byl ulovený. A z těch to jsou takzvaní ti predátoři. Ano. A mezi ty predátory zase patří kuna, to je takový zvláštní lovec, který nejvíc působí na drobné zvěři, hlavně na malých kuřátkách, korotvích. A samozřejmě, když se potkáte z vesnici, mám kuník prázdný. Takže kuna skální jako taková, ta dokáže žije na enklavu vesnice a dokáže těmto chovatelům teda sakramensky zatopit a připravit je o nemalé finanční částky, protože dneska koupit slepici to je částka 250 korun. Vy si je například, jak jsem slyšel, někdo si koupí 10 slepic a ráno přijde a má tam jednu chudarku někde skrčenou a jinak to má všechno kousnuté hlavě o té kuny skální. Kuna lesní ne, to jsou dva stejné druhy, akorát se rozdělují. Ty kuny, nebo jsou to ty, které vidíme přejeté přes cestu? Ano. To jsou oni? To jsou také oni. Také hezký s kožičkem? Ano, to... ano, to je kuna skální, která je vlastně domestikovaná tady ve vesnicích, nějaké stodoly, stohy a tak dál, to bývá a nějaká... I můžete potkat i s těma svojima kuňatama někdy, jo. I na procházce v noci, jak je mašuruje po vesnici kolem autobusové zastávky. To se s tím můžete teda ve vesnici setkat. V přírodě samozřejmě taky. Takže tak to je. Tak a teď mi řekněte o tom dnešním jídlu něco. Sami jste odlovili? Ano, tak je to ulovený divočák, který byl ulovený letošního roku. Samozřejmě byl ošetřený, stažený, vyvržený a tak dál. A do mrazáku nachystaný na dnešní akci. Aby se odležel. Tak co, sousede? Hájence se vyhání z kůže kaňour. Pojďte, pomůžete mi. Zvěřina, ona se odležejívá, ale nezmrzlá. To znamená, zmrzlá je proto, aby jsme ji dochovali do tohoto dne a potom ji takto mohli zpracovat. Takže ona potom zraje v průběhu těch dvou dní při tom rozmrazování a následně na ten druhý, třetí den se musí připravit, to znamená, kde jaké blanky a všechno se musí z toho stáhnout a ne z každého kousku masu z toho divočáka se dá udělat pěkný plátek. To znamená, že to musí být kyta, ať je to přední nebo zadní, hřbet a potom kusy masa se žebet třeba. Ale ostatní maso jako takové, které má na sobě takové ty blanky a prorůstky a tak dále, tak to už vhodné na pečení není. Tak potom třeba nějaké ragu nebo vypečky do guláše, z toho, nebo? Do guláše, no to je. Ale na pečení se vybírá nejkvalitnější zvěřina, to znamená krk, jak už jsem říkal, zadní, přední kyty. Když se podíváme do kuchyně, nebo kamera se podívá do kuchyně, tak velice vábně to vypadá. Kdo to všechno udělal? Tak v prvé řadě na začátku je lovec, který uloví divočáka, no, ten to ošetří, skládne, konkrétně ne, ale mám takové, ne, jo, tady toho vím, Libor Táborský, ten ho ulovil. A potom největší prácu na to má ten, kdo, Libor to dovezl Zuzaně Davidové, no a ta už to teda nechávala rozmrznout, pořádně vypláchnout, dopláchnout a nakrajet.
na ty krásné špalíčky masité do pekáčů. Pekáčů se musí sehnat x a x, protože takových 40 nebo 30 kilo divočáka na pečení je třeba nějaký objem. Jo? A doma v kuchyních nemáme takové ty kuchyňské velké pekáče, ani ty troby nejsou takové velké, takže je to vždycky na té jedné hospodyni, která lítá, přihazuje upečené, neupečené, je s ním spoustu, spoustu práce. Ale pánové myslivci, to je vám málo, že se vaše vesnice poperou, kdykoliv se potkáte. Ženské na polích, když kopou na hranicích katastru, že se posekají motičkami. Jak malí kluci. Tak to uděláme na půl. Půl se zelím, půl se šípkovou. A jednak ta zvěřina, když se do těch pekočů dává, tak už se nachystá na večer. Okoření se všechno a přes noc se to nechá odložet, aby veškeré ty ingredience, které tam přijdou, vnikly do toho masa a potom tím pečením už se teda tam dá ten správný šmrnc. A to je podsta pro toho kance, ano, že skončí vlastně v Hostašovicích tady na talíři. Protože kdo to dělal, tak ten to umí. Tady jsou ti nejlepší. Romane, tohle. Všechno funguje. Tak to, je to si berou domů, jo? Mhm, jo. Mhm. Tak vidíte, a i tak to tady chodí. Ježišmarja. To teda ňam. Mňam, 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 mňam. Najlepšej kuchárke obrovskú pochvalu dám. Mňam, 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 mňam. Vy mě vyloženě provokujete, abych si už tu dávku toho kančího s tím zeličkem a knedličkem dal. Ano, ano, takže přesně. Děkuji za rozhovor. Není zač. Byl vyčerpávající, krásný a hezky jste povykládal, moc děkuji. Není zač, mějte se hezky, naschle. Já to musím okomentovat, zatím co můj senátor a já další kameraman přidává, já vím, jak to chutná a co vám mám říct, knedlík jak peřičko, zeličko jak od maminky, no a maso. Možná, že to slyšíte jak mlackan, protože to se opravdu jen tak nevidí a hlavně ne tak dobře chutná ukazuje. To je fakt pizza. Pizza, pizza. Nemám pravdu? No jo, vidíte to? Je to tak. Je to tak. A boulé je dobrý.